Jsme rádi, že tě máme u Tigru po dlouhé době. Jak se vůbec máš? Já dobře. Sice nám sezona skončila moc rychle, to jsme nechtěli, ale bohužel takový je hokej a teďka je konec, takže odpočívám a říkal jsem si, že zajedu za Derim a tady za klukama se podívat a podpořit. Nemohl si se sem vybrat lepší zápas, protože páté předkolo z Plzní, prohrávali jsme 3-0 a teďka je to po dvou třetinách 3-3, tak krásný zápas. Krásný, určitě na góly určitě, pro trenéry asi moc ne, ale je to vyrovnané a říkám, je to 50-50, teď se uvidí. Ale věřím, že Tigři teďka jsou víc na koni, protože otočili z 3-0, takže si myslím, že to rozhodnou. Ještě tady hraje spousta tvých spoluhráčů z té mistrovské sezony, Petr Jelínek, Lukáš Derner, Jarda Vlach, Michal Bulíř, tak co na kluky říkáš? Jo, tak myslím, že se sledujeme takhle navzájem. Já jsem třeba s Derim jsem v kontaktu každý den, takže my si voláme, píšem, takže vím co a jak. A tak říkám, na Liberec se nedá zapomenout. Udělal jsem tady největší úspěch své kariéry. Byl jsem tady skoro 7 let, takže to je srdcovka. Ještě když bys mohl rozvinout, jak vzpomínáš opravdu i třeba na tu kabinu tady, na tenkrát na tu atmosféru, jaká byla v té mistrovské sezóně? Tak vzpomínám vždycky v tom nejlepším, protože to byla exkluzivní sezóna, kde jsme vyhráli základní část přehledem a pak jsme vlastně udělali až titul, takže potom ta radost s celým tím mančaftem, s celým městem, s fanouškama, prostě bylo to úžasné, nejde na to zapomenout. Co tě teďka čeká v následujících měsících? Tak teď budu odpočívat a uvidíme, co bude dál a chtěl bych ještě určitě rok hrát, ale uvidíme. Ještě se tam na tvůj koníček, čím jsi známý, motorky, tak pořád jezdíš? Pořád jezdím, čekám, až bude hezky, ať můžeme vyjet, ať se trošku odreaguju, ale já se dočkám.